Bouřka jako prase. Natáčíme ji zase. Počkej, až pojedeme za dnem dolů, hej. Hej, tam bude na Kudlově, jestli chcel tak to jak tady, tak tam bude ultra bordel. To je před náma homie, ne? Hej. Jo, je. Told me to write a soundtrack for the kids who ain't had shit. Kind of flashback me 2006, broke his piss, straight from West Carolina, $1.50. Půjdeš před barák, prosím tě? Jo, já jsem před barákem. Řekni, ať se jsme dešli. Rychle, jo, ahoj. Ahoj. Bude homie nebo někdo? Příbal jak prst. To jsem ve Zlíně ještě nezažil takovou sandu s takovýma stromama, vole, spadlýma. Ultra bez. Naskoč! Rychle! Ty! Hej, já jsem vyšel z domu a úplně přijel Hej, úplně stromy padaly tady. Ahoj. Těj homie ani nejde dom? To není homie. To je mega blbec. To popelnice tady převrácené všude. Hej kámo, já jsem jenom proběhl domů a zpátky a jsem mokrý jak volený. Já jsem trošík. Hej, ale hlavně spadl přede mnou strom. Takové to prostě. Spadl strom, hej. Vždycky stromy prostě spadneš. Úplně takové vyvrácené, ještě pár všude větve. Mega hrubé. Stromy jsem nepochopil dobře. Já jsem celý mokrý. Byl to homie? Nevím, někdo tam ještě seděl. Hej, kam teď jedem? Pro vodárku a pak mít rozdem. Aha. Síla dělá jako na sadové akci nebo kde? Jsme doma asi. Já nevím. Můžeme u nich nakoupit pivka. Kanál teče nahoru. Hej, však to byl úplně jako na nohy, já jsem to úplně viděl. Čum, zlomená špička. Ty vole. Na auto, kámo, ne asi. Ty pičo. Rozmrdané auto, kámo. Co to je, bávo? Ne, Felda. Ty krávo, mega rozjet. Rozmrdané auto. Další strom, čum tady. Ne, to je keř, ne? Jo. Ale ty čum. vole. Ty píčo. Já jsem nechápal, jak přede mě spadl ten strom, hej. To bylo psycho, hej. Semafory nejedou ani, kámo, čum úplně ani nebliká oranžová. Ne, úplně někde to spadlo na dráty bez tak. Nejde elektřina? Ty pičo, na další auto. Další strom, ty vole. Plná apokalypsa. Jasně. Hej, však jak jsi byl pryč, tak úplně takovej kruh vypadáš, ty jsi tam běžel, ne? Já jsem stál úplně ve dveřích a kurva. A úplně takové tlakové vlny úplně na ty stromy, oni byly hnuté takto úplně. Hasiči teďka nebudou mega stíhat vůbec. Však už jak jsme ho tu výjížděli, jak jsme tu měli ty blesky teprve z začátku, tak už tam měli hnedka hasiči další, víš co? To nechceš přijít a mít strom na autě. To ne, ne. Ale pokud to nemáš pojištěné, že? Tak mýváš většinou. Nikde nejde nic, kámo. Prostě žádná elektřina.
vůbec, elektrika vypadla. Hej, bylo kolik stupňů? 32 předtím? Už je 21. Já jsem nepochopil, jak tam padaly ty stromy, ty vole. Já Úplně jsem slyšel jenom křup. jak z filmu, no. Však já jsem to taky viděl, jsem seděl v autě, teď úplně normální strom a najednou úplně špička, si říkám, že tak půlku menší, ne úplně se tak podíval, úplně ty vole. Ta bříza spadla úplně celá. Nepochopíš. Nechtěl to být dneska na nějakém výletě nebo něco. Dvoudenka, teďka. Pojď už být hnedka šli zpátky. Tady už jede elektřina. To ano. Tož to máš na bloky, když se třeba vypadlo jenom tam. Nechápeš. Ještě mazec. Je úplně mokré záda, všechno. Sedačka, já sedím na ručníku a i tak to mám mokré, vole. Musím říct, ten dověd mi vezme nějaké kraťasy. A trenky by ti počal se srdíčkama. To mi radši nechci. 2 týdny obnošené nebo kolik? 3, vole. 3. To ne, fuj. Já když jsem tam byl první týden, tak je měl a jak jsem tam byl poslední, tak Však jo, já vím. Vždycky tak ještě ukazoval, že? Jen jsem to dostal vyznání, ne? Já vím, však jo. Yes, bez světel, teďka mega, když nejde vidět. Ale jak předtím celé, jak jsme jeli pro tebe, tak to bylo solidní. Bylo ještě lepší. Semafory nic nejede, vole. Co? Mega to povypínali. Když to povypínal, kámo, jdeš na všechny leto. No. Už tam tě spadne strom na vedení a už to jak hnedka vypli, že? Tady hochu takový spleč, úplně Ty vole, taková kaluž. Jedeme půlka kola ve vodě, vole. Ne, asi. Kdyby šel nějaký chodec, tak ho mega odsákal. To Už ano. by to bylo stejně jedno, protože by byl proti. Teď to bude tak 50 minutové video. Tady funguje už elektrika však. Jo. A nechápu, ty jo. Ale nikde nejede více. To je super. To tam máš úplně rovnou cestu, víš co? Máš tady mega kaluže. Najď do toho. Lidi na zastávce ví hned. Jak se tam schovává úplně v karu. Aspoň umíš auto, víš co? A měl jsem tam mega psycho pod tím smrkem, on se to úplně tak fakt nehýbal, podle mě ještě to úplně šlo na nás, jak zastavil jsi. Vole, já se nevím, nemám kam utírat, já jsem zde mokrý. Dur, prostě všechno. Však ne, asi tam vylezeš na 2 sekundy a už si mokrý. Další strom. Nebo keř. A tam je taky dobře vyvrácená. Ten za náma ten kamionek, jak úplně bere tu kalu.
už jsme poslechli obě dvě cetka. To nevadí. Já bych pustil tohle. Ty to tam úplně nabírá vepředu, ty krásy. Aquaplaning jak svině. Úplně teďka dívej, jak mu to úplně cáká od těch kol. Jsou taková kaluž, kámo. Ty u zámku bude kaluž jak piča. Hej, pojďme tím podjezdem úplně, tam to bude zatopené, bez tak úplně. Pojedeme tam, ne, asi. Teďka ty kanály už mega nestíhají, ve Zlíně, jak zachčije. Hej, víš, kde bydlej, kam musel být Hrubé? Ten nový podchod, tam to byl úplně cerek nejvíc, úplně tam budou ty vodopády úplně, víš, ne? Tam furt neudělají tu střechu, tak tam to budou úplně zachcené. A to šumí úplně na tu cestu. Dobré bábo. No. Tady už moc neprší, já to